cesty toulavý. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím. S kamarády vám... Já vás zdravím, mé jméno je Trak Martin a dávám rady porady do vlastních schopností možností. Jedeme momentálně do Kale, jedeme po 16. Už týden je tady docela veselo. Kdo neví, tak samozřejmě na francouzské straně security dělá poctivě prohlídky, takže se tvoří fronty. Všichni víme, kvůli čemu to je, že jo, samozřejmě Brexit a odchod Anglie. Jo, přede mnou dává dálkový, protože samozřejmě jsme v oblasti, kde to není tak jednoduchý. Jo. Ano, výborný. Šoukne. Nebere jenom vám hlava. Jeď, chlape, ale. Už jsme byli na moc pomalí. Chceš tady ještě dělat pauzu? Prle, jen klidně přejedu. Je to plně šuma. Mám nějaký 23 do přístavu. Jestli tam bliknul jenom tak, nebo prostě to. Vysílačku mám puštěnou, zatím nic neslyším. Nechávám si mezeru, jo. A furt koukám, musíte koukat, furt koukat. Ale víš, tam to bude nezáživný, tady přesně napravo jsou vidět zlámaný stromky. Kam na most. Tak. Cokoliv, tak prostě jdu klidně v levém, jako jo, kdyby měli pimpr lítat vzduchem. Jo, ty kužely, to je... No, 15 km na sjezd. Tady několikrát říkal, to je prostě oblast, kde nezaparkujete, to je jedna věc. Když náhodou teda najdete někde, kde to ještě není zavřený, nebo ne na parkovišti, parkoviště jsou všechny zavřené. Jo, ale třeba někde nějaký záliv nebo podobně, tak ale riskujete. Neskutečně tady riskujete. To je lepší opravdu tak, jak jsem říkal, jo,
mít nějaký problém třeba v papírech nebo špatný kód a udělat si přístavu, ale vevnitř přístavu. Ještě 13 km, nejde 85. Nedá, ta, jakoby nedá se říct dopředu, co tady všechno bude. Jo, prostě je to půl z rudkusu. Můžete tu projet, projel tady v pondělí kolega a úplně bez problémů. Jo, úplně bez problémů, normálně na Lupen, čapnu Lupen, na loď, jo, z lodě, jo, co volal, tak jo, prostě žádný problém. Žádný problém, jo. Co mi přes mladýho jsem přes facebookové stránky zjišťoval, šéfová mi posílala nějaký, jo, tak už problém. A dnešek už hlásil o pár lidí problémy. Zdržení, jo, samozřejmě ano, na to, co se všichni ptáte, tak i to doprovázlo. Jo, opět se vrátili nějaký kamiony. Tady riskujete i to, že vám přistane do čelního okna šutr, klacek. Jo, tady je to nevyzpytatelné. Jo, minulý týden, když jsem jel, tak jsem čekal na čáře. Jo. Z Francie do Belgie, tam zase byli prostě demonstranti. Jo. Naštěstí to byla nárazová akce, takže to nebylo tak podvědomí. Jinak prosím vás, pokud byste to přejeli a jeli dalším sjezdem dolů na Kulaťáku a vraceli se, tak na tom Kulaťáku nezastavovat. Nezastavovat, opravdu jsou tam. Předminulé ten nájezd byl zavřený a hele, policajti už jsou tady. Byl zavřený a jenom tam stáli a koukali na nás. Já jsem nezastavoval, takže jsem pro ně nebyl zajímavý. Jo. Kam zajeli nebo to zasli. Žádný případ někoho strašit nebo podobně, jo, to ne, ale neberte to na lehkou váhu. Samozřejmě ty, co jezdí z bednala nebo z kontejnerama, ty jsou v klidu, jo, ty ne, jsou zase toho tak měli jenom na chvilku to vypnout. Máme za mnou už vidět zase, mě už pokračovali s majákama. Bedně, jo. Samozřejmě tyhle ty, jo, jedná se o plachtaře, jo, tu, samozřejmě perořízek, hub a jsou vevnitř, jo. A máte rázem, jo, vystráno, je zakláno na problém. Nemluvím o tom, že nehorázný papírování, vysoká rizikovost, koho to samozřejmě jakoby nebaví, takže ani ty sekuritáky to nebaví, jo. A když jsem jel, tak samozřejmě z druhé strany nacpaný všechny možný parkoviště, jo. Takže uvidíme, co nám to dělá, až pojedeme zpátky domů.
No, tady vidíte, je s partou už na dálnici de facto. No, prostě není, není místo. Jestli se v Douru čeká, nevím. Tam člověk je vesměs čekačka a pak když tak dole se samozřejmě může dělat filcu velký. Halu na to tam mají. Čas od času to tak je přes den. Ne, že by člověk měl nějaký škraloupy, ale samozřejmě to zabere čas a může vám mezi tím odplotkou. Hezkýho zase píšou. Máme něco. Opět něco. Mám tu 12 km. A tady bohužel odsaď neuvidím, jestli tam je někde fronta nebo ne. Uvidím, až bude. Že risk. Jo, jako chlapi, co to tady znají, tak vidí, co to je tady zastavit. To se vám tak jakoby, jo, astronomicky zvedne možnost, že to skončí problémem. No, trošku tady fungí, no. A 4-4 do odbočky a pak bych potřeboval aspoň 2 km. Pak už mám kolem sebe betony a většinou tam už jsou policajti. Ptejte se mě, nevím. Já vím, že to prostě parkoviště je, ale nevím, jak jsou tam podmínky. Jo, za tuhle ohradu. Stojí, kde se dá. Na připojováku. Nahoře, no to bude všechno úplně plný. Že prostě fréři jenom aby přepůli. Takže to bude ještě cesta zpátky, bude zajímavá. Ale 1.8 do toho, tamhle co vidím, no tak za kým vidím, tak zhruba já nevím, kilák. No. Ale tamhle snad to klapne. O to se dostat za Bohradu. Proto si způsobem jezdím teďka do Kale, protože ta Bohrada je tam delší. No, než Dunkirk. Hlavně spousta jich jde POčkem. No, Dunkirku máte jasný, že prostě stojíte frontu. A díky tomu, že tady to jezdí jakoby maličko časkejc, jo, zhruba tak za den o jednu lok navíc, ale je to všechno znát. Ale to, že se tady svítí, neznamená, že je všechno ready, jo. Že
bude 90 doprava. Tady bych si nedovolil zastavit. Vlastně to dosmýká, kdyby černá koze jezdil. Tamhle pak za ten kulaťák, tam na tom už začínají, hlavně jsou už na ně policajti a za ním už začíná 3-metrový plot vysoký, betonový. Rychlosti. Ještě do toho, jak tady kutají, to je radost pro nás. Já trošku očistky mám něco vidět. Minulý týden to bylo až na tu hlavu. No, tady bylo hromada 3400 kamionů. Samozřejmě je to asi odhad, jo. Tak je to dobrý. Jako fakt jsem si odfrk, jo. Znám si vědí proč. Jo, ale ten to vzal zadem. No se to dá projet zadem tady. No, policajti tady jsou. No, přesně. Jo, tady napravo, nalevo už mám, jo. Vysoký ploty betonový. Ale i tak nemáte jistotu, jo? I tak nemáte jistotu, že tam nikdo není. Že nečeká. Jsou tady různý vlezy, jo? Který teda nikdo neví, jestli jsou zamčený, nebo jestli jdou odevřít, nejdou odevřít, jo? Vidíte ten most, prostě, no ale není to tak jednoduchý, napravo samozřejmě zase majáky, jo. Ty policajti tam nechodí jen tak, jo, že by z bazíru. To je, když už většinou je nějaký, jakoby, lehký průser. Tady máte třeba právě tady je vlez skrz ten plot. Jo, vypadá zavřený, ale já ho neskoušel. Jako nemeteli mít tady úplně na plný pecky, ale samozřejmě pomalu nejedu, protože chci být někde, jo, a si klidně mě prohledávají, jo, to je mi úplně šumák, ale rád bych chytnul loď. Něco někam to jede. To bylo po pořadě šoupat. No. Ale když už jsem tady, tak to vidím docela dost jakoby šťastně. Nebo šťastně. Já jsem připravený na horší.
by to mělo za chvilku pojet. Sem přijíždí, jak tam bylo vidět, že se to jo, odkopává. Za mnou už se to mezi tím zapáskovalo, tak je to dobrý. Bych měl furt možnost jakoby se hejba. Musím kouknout, jak co je zavřený, co je odevřený. No, tamhle už vidíte, že už to zase stojí. Tady je zase oblast, kdy má jenom to mobilní, jo. Stíny žádný nevidím. Ale samozřejmě neriskuje člověk. Támhle nějaký 3-metrový plot už, jo. Tady je jenom kousek, který nemají dostavený, že jo. To je rychlý potom. Nesnažím se malovat čerta na zeď, ale nehulte, je to hnusný, ale je to do peněz. Ale věřte mi, že by to mohlo být daleko, daleko horší. Ale jelikož ty, co mě sledujou, znají moji filozofii, nevyhledávat riziko a když už, tak ho minimalizovat. Proto normálně bych to fouknul vlevo a mazal bych. Já věřím tomu, že bych nebyl jedinej. Chci se dostat tamhle za tu odbočku a tam už je klid relativně. Tam už jsou sekuritáci. Tohle všechno furt může skončit těžkým průserem. Když ještě tohle všechno nebylo hotové, ty brigo, tady. A i to bylo zajímavé. A i bývávalo, říkal se tomu taky, oplocenka, dokonce tady násilnou smrtí umřel hlídač. Jeď, jeď, chlape, jeď. Jak si nechávají, aby mohli furt jakoby být v pohybu. Ty si dělají nový koridory, no. Se bude podle mýho zvětšovat, ale to nevím, kam to chtějí do toho douvodu nacpat. Že ten douvod, ten je jasně limitovaný, jo. Nejsem připoutaný, protože tady se fakt poutat nebudu. Jo, když potřebujete něco rychle nebo jo, podobně, tak přeci jenom, jo,
Tamhle napravo, jestli to vidíte, tu oplocenku, tak tam se potřebuju. A jakmile se tam dostanu, tak jsem ready. Je pomaličku to najíždí, no. Je tam nějaký regulovčík. No vidíte, parkuje se kde se dá. No, tamhle to prostě vzal a zahodil. A to má otevřenou jednu pravou stranu vrát. Ale pro ty, kteří zkuste ignorovat ten zvuk, že jak to vypadá. Jednička funguje, dvojka funguje, trojka, čtyřka, pětka nefunguje. Takže se spát potom nalevo. Tohle může být 70-80% na PUčko klidně. No, tam jaký parkuje. Tady jakmile už jakoby jste, tak už je to moc plotu. Je to moc plotu. Tady už spíš si jenom hlídáte, aby vás někdo neodevřel. Tamhle vzadu ty už jsou zaparkovaný. Trošku to funguje, tak doufejme, že nebudou problémy s logičkou. Někde jsem tu zahlíd kluky Woodnera, takže tady nějaký čichun i bude. Aha, takže to už není. Plachta. Jo, tady les, pak je ještě tamhle jeden na rohu, ale tady stojí policajti, tam by měli stát taky policajti. Nebo ne policajti, ale security. Přímě jsem zvědavý, kam je nad tvou Šohajové. No, tady jsou naštěstí, jo, sekurikáci, který koukají, kde ještě díra, kam to nad tvou.
to moc nevidíte, zvrač. No, za mnou Kamčáku, jak nad Lavánu. Tohle je tak, já nevím, hodinka. Než se odsaky lámu, doufám. Ne-li dvě, no. Ale ještě furt, pokud dvě hodiny, tak ještě furt jsem v normě. Ještě furt to za 15 stíhám nahoru. Ve Chlívku. Tak tady už jenom riskujete, že vám budou lítat přes střechy. Když to někdo přiveze. Ten byl před chvilkou plnej, takže to vyprázdnili. Já jenom si kvůli ovládání kamery. Dvě hodiny tady stojím. Banda. A nic. Tohle je národ. Nemůžete si jít lehnout, protože samozřejmě by vás předběhli ve frontě. Takže čekáte jak trotu. Na to, abych projel turniketem, na přístav, na mol, jakoby to, a tam zase čekal. To už jasnete. A pak samozřejmě nehulte. Jo? Nehulte, je to hnusný, leze to do peněz.
Tak je tady ještě to esíčko, tak je samozřejmě už nacpaný, jo. Bude o to i jak tam rychle odbavěj. Horší je, že to není rozdělený, takže byste de facto mohl být už dávno na druhé straně kanálu pomalu. Ne. Myslím, jedna plavební společnost, druhá plavební společnost. A jdeme hurá do další fronty. Bedny už se, jo, tady napravo, kde samozřejmě ty jdou trošku jinám. My můžeme úplně nalevo. Že pak jdeme na rentgen, tam bedny nechodějí. Mám mě dávat bacha, aby jsem si nedrbnul někde o něco. Projít ještě rentgenem v klidu a pak se kouknout, co vyfasuju za lupen. To bude radost. Blázinec, co? Nepolezu za zadek, kdyby mi to náhodou sjelo. Jo, to samý vy, aby vám to nesjelo, jo. Vám může být někdo a vy mu to vyspíte. Tam potřebuji, jak je ta Scania, tak tam potřebuji být. Nejhorší díka bude tato stále otočivá, protože ta je docela dost zavírá. A tam to vychází blbě. Doufám, že nepřehodili. Ne, tady je, vidím tu pětku. Ta je furt zavřená. Pětka na plachty je furt zavřená. No, tady vidíte sami, že jo, hromada lidí přešla na bedny. Tamhle vlevo.
mi sem nacpali i šutry ve finále. Aby to jo stálo za to. No nestačí, že tady máte, já nevím, asi takový levobrbník, jo? Ne. No on je proložený obrbník, je teda obouchanej. Na něm jsou zářezy. Co dneska praskneme? Závorku, nebo ne? Říkám, nejhorší je, že to je, jo, hromada jich i na POčko. A vy bohužel musíte v té frontě stát. A přijedu tam a tam bude prázdno, ne? No, jaký si nadíš. Že ona se nezdá, ona se zatahuje. A pak rvat disky tady potom, jo, to je nic moc. S sebou Premko. Dává bacha. Si vemte, že mezi náma nás dělí teďka 2 hodiny. Některým už došla pauza a parkujou. I napravo je to vidět. Tady já s tím tramperem malým. No. Bych měl strach, že mě někdo rošmocuje. Ale už jsem dali pimprdle, jo. Užele jsou na zemi. Ty jsou pomalu vidět. Vím, že někdo je přežvej. Všichni jedem do levýho, no. Dostáhli na 2 pruhy už. De facto rozdělí, no, mezi bednaře a plachtaře. Byla. Jsem ten kužel, že zbyl.
tam je fronta. Tu jsem asi přijel ještě zavčas. Já vím, že jo. Na rentgen. Ne do haly, ale na rentgen jdu. Jo. Je to kvůli tomu, že ty rentgeny jsou po stranách, no. Jednička nebo pětka. Problém je, že jede jenom jeden rentgen. Ale taky to tam prostě čapnul na tu plachtu. Jo, prostě jede si. Přitom může tady na rentgen, jo, ale jestli třeba taky natáčí jako já jsem tam tenkrát taky jel. Co neděláte nic? Si jde prostě počkat. Vypadá na Čecha na C-čku. Nuda. Ještě budu čekat v lajně, tam ale si asi uvařím kafe.
no, tam jedno gamu nějaká mají. Pak ještě podívám, to vypadá, že jednoho tam někdo něco asi veze, no. Máme nalevo, za těma boudama. Jestli jenom neparkuje, a to vypadá, že jenom parkuje. To je daleko i od toho. Nějak zajelo dost na zpátek. No víš jo, boukni mu do toho. To sami vidět, že to je gumovka. Jdeme při pravý straně. Ach jo. Co už. Tak se jdem zrenginovat. Vytáhněte zlomeniny. Jdeme na to. Minus ještě k tomu. To je dobrý. Já jsem jet, jo, bohu tykal. 10 400 440. No, tak jsou tady. A to vypadá na parky. To vypadlo. Podmakat holka, pojď. To je ten hambinář. Haló? Yeah.
Merci. Takže Virbel. Ale 2.30. Tyhle pambu asi není doma, nebo já nevím. Co je za hovadinu? Musí jít přes kameru, Kátka. Musím jít na pravou stranu. Mám, že ne, ve 2.30 zítra. Padesát devět vydala. Úplně jinde. Bože můj. To jsou nepoužitelné stvoření. Zase Angláni si tam houtníka dělají tyhle, že hejbou planetou. Vidíte, můžete tady jet 30krát, pokaždý vás vždycky něco překvapí. Třeba, že by to mohlo jít. No. Dobře. Na sci-fi asi tady nebudete mít náladu. Že máš jich chci koupit C10. Čemu ti to je? Někdo, kdo není připraven, se připravíme.
ještě by to mohla být vlak, co má zpoždění. Ta ve 2.30. Kvůli větru. Pomaličku je tomu, že spousta lidí zaprý, než si bude vřet okno, než vůbec to, než to, tak většinou napraví už to je dávno hotový. To tam nádové. Je samý Rumun tady. Rumun, Litevec, Bulhár. Prostě radost, no. Krásně to odsejpá. Tak už tuší, že by to dostal návěsem. Kdyby ho tam přihobloval lehce. Přijedu do Anglie a bude to stát za to. To je jedno, jestli půjdu spodem nebo vrchem. Co na tom dělá, tyjo? Odebírá vzorky nebo? Tam může takhle hodit trenky, ne? Ty jsou tady tak důležitý. Jestli to vidíte, jak se snaží na anglickou kontrolu. Teď něco uznávají, Angláni. Francouzskou kontrolu je mi to úplně šuma, jestli máte nebo ne. V momentě, kdy vám to tam najdou, tak to zaplatíte.
2000 liber za kus, když se odvoláte, tak máte tak 600 za kus. No. A každopádně zaplatíte. Byl nějaký důležitý nerudný děda. On seděl. Nasr na celý svět. No jo, ten je důležitý. Děkuju taky. Tak. Hele, klobouk dolů, umí česky děkuju. Ale to přijel. Jo, to je docela dost takový divný numero. Neměl.